protože se... Odkud jste, jak vypadá situace? Já jsem z Metrostavu, státní podnik. U nás situace mezi mladýma lidma je rozhořčená jako asi všude jinde. Já si myslím, že budeme podporovat nebo podpoříme v každém případě studenty, kteří jdou za svým cílem a zatím za správným cílem, který teda je k tomu ved už po 17. 11. tohoto roku. My jsme slyšeli, že půjdete do stávky. Dostávky svazáci, pokud nebudou vyřešeny žádné požadavky, které teda jsme dali do těch základních, nebo byly dány do těch základních 7 bodů, dneska byly rozšířeny na 10 bodů s městským výborem SSM, pokud nebudou teda vyřešeny žádné body, tak do té stávky budeme. Myslíte, že to je moudré? Já si myslím, že je moudré ukázat vedení tohoto státu, že teda lidi stojí za něčím a že teda chtějí něčeho dosáhnout. Situace je v podstatě taková, že všeobecný názor mladých lidí je ten, že asi je třeba ukázat tu sílu, tu masu těch lidí, protože nevěří, že by se jako něco tímhletím tou běžnou cestou dalo dělat. I když teda my si myslíme, že je třeba skutečně věci posuzovat, dělat rozumně. To je náš prvořadý zájem, je ta doprava a na tom jsme se i shodli, že teda takovou, že bychom uplatnili takovou způsob aktivní stávky, to znamená, že bychom zabezpečili tu dopravu, budou ověšeny tramvaje, měly by tam být transparenty, naše vlajky. I se snažíme, aby metro jezdilo, jestli se nám to podaří, nevím, ale děláme všechno pro to, aby teda doprava fungovala, protože všechno se zastavit nedá. Myslíte, že jste manipulováni? Rozhodně manipulováni nejsme. Je to názor lidí. U nás se sešlo v ČKD Polovodiče, se sešlo shromáždění pracujících, pořádané ROH. Souhlasí se všemi našimi rezolucemi i základní organizace strany. My jako svazáci samozřejmě se vším, co, se všemi těmi rezolucemi, které vydal městský výbor SSM i ústřední výbor SSM souhlasíme. Rozhodně bychom chtěli venkovu říct, že nejsme zmanipulováni nikým. Nechceme zabránit výrobě, nechceme zastavit výrobu, chceme pouze manifestovat přerušením práce v pondělí svůj názor a chceme stát prostě za svými požadavky. Myslíte, že se to vyřeší na Václavském náměstí nebo stávkami? Stávkami se to rozhodně nevyřeší, ale stávky by měly manifestovat vůli lidu. A vy myslíte, že není plněna ta vůle lidu? Domnívám se, že zatím ne. Já jsem Zlatko Marinov. Já jsem také z fakulty dětského lékařství, jako moji kolegové tady. A vy zastupujete studenty komunisty, jak jsem slyšel? Já zastupuju jak studenty komunisty, tak studenty svazáky. Já bych chtěl říct takový svůj názor. Protože my jsme studenti komunisti iniciovali mimořádné zasedání plenární schůze naší základní komunistické strany Československa, 4. ZO na fakultě dětského lékařství. A tam jsme konstatovali, že vlastně naši čelní představitelé naší komunistické strany nechali nás, studenty komunisty, na holičkách. Ani jednou se nevyjádřili k tomu, jak máme vlastně postupovat my studenti, jak máme jít mezi lidi a podívat se jim čestně do očí. Můžete se mě představit? Já jsem Boris Ruškovič. Jan Bubeník. A koho zastupujete tady na půdě městského výboru svazu mládeže? My jsme z FDL UK, ze stávkového výboru a z fakultního výboru SZM. Vy jste byl přímý účastník 17. listopadu těch akcí na Národní třídě. Jaké s tím máte zkušenosti? Co jste prožil? Mám s tím hrozně nepříjemné zkušenosti. Prožil jsem hlavně strach. Strach jako svůj život a jeho život mojich kamarátů, kteří se tam zúčastnili. A takisto aj hlubokou depresiu. A byl jsem samozřejmě postihnutý, napadnutý příslušníkmi, nevím, jak jich mám nazvat. A jak napadnutý? Takže jsem mal hore ruky, byl umožněný priechod cez úzké podloubí, mali jsme umožněný priechod tady. Držali jsme hore ruky a hovorili jsme, jako nič, nebíte nás. Já osobně jsem byl absolutně ticho, lebo jsem se bál, ale v
tom si ma jeden chytil a praštil ma pelendrekom do hlavy, takže som asi na chvíľočku stratil vedomie. Bol to už kusok ďalej a potom kamarátka, ktorá mi pomohla, som sa odtiaľ mohol dostať proste. Vy ste kolegové? My jsme kolegové, já jsem přímo Borise doprovázel do nemocnice na neurologické oddělení. Viděl jsem to, jak byl uhozen a také to, jak ho v podstatě byla chystaná další rána po té, co upadl. A v podstatě ta dívka hysterickým výkřikem odradila toho příslušníka od toho, aby v podstatě mu byla zasazena další rána. Tu nám vlastne na týchto záberoch vidíte priame snímky z tej demonstrácie, ale ten zvuk ide z našej televízie. To znamená to, čo bolo v ten piatok pustené našim divákom a našim občanom. Teda, to je, aby sme zdôraznili ten kontrast vlastne skutočnosti a informácií. O tom, že sdielovací prostriedky objektívne neinformujú o udalosti. Áno. Práve na to mierime. Ten hlas potom zmizne a už sú priame aj zvukové zábery priamo z demonstrácie. Studenti asi vědí, co dělají. Je to podle mě především věc studentů. A skutečně by měli věc dotáhnout do konce. A do jaké míry je to věc i dělníků, nejenom studentů? To je složitý. Dělníci mají svou práci, mají za to zaplaceno, vědí, co mají dělat a dělají to. Studenti mají taky svý úkoly, mají taky svý cíle. A chtějí je taky uskutečnit, proto teď momentálně stávkují. Informace jsou dost špatné teda, no, v té televizi, já nevím. A jak to víte, že jsou špatné? No, protože to sledujeme, že jo. Dneska ten, teda včera ten pořad, Studio Kontakt, a bylo tam teda dost přerušení, jako. Mělo by se to ukázat víc, co tam ty lidi říkají. A nevybírat nějaký určitý skupiny jenom. Studentům my, jak bychom pomohli my v zemědělství, je to takový špatný řešení, že jo? My když zastavíme práci nebo něco tak, tak nebudou lidi co mít jíst za dva dny nebo za tři dny, přestanou krávy dojít, že jo, a tak dále, ale musí přijít taky nějaký návrhy nebo něco takového, co my máme dělat. My nevíme, co máme dělat. O co vám studentům jde? Jde nám o to, aby jsme teď v současné době připojili dělníky a rolníky, který by nás mohli naše stanoviska podpořit. A jak se vám to daří? No, daří se to špatně, některé závody jsou obsazeny lidovými milicemi, do některých závodů se vůbec nedostaneme. Hlavně v okolí Prahy je situace velice špatná. Ale je rada. Karle, ani nepřečtete, já jsem prostě vylít, jak volali, že už tu jste, já jsem psal ještě. Viděla jsem ten materiál, který jste v noci sepisoval a viděla jsem, že 17. listopad 1989 považujete za takový zlomový den, významný den. Proč? Přesně tak. Já se právě divím, že někteří politici teď hovoří o
krizi a hledají východiska z krize. Já si myslím, že nejde o krizi, nýbrž, že jde o skutečně historický zvrat, který naopak nastolil reálná východiska z dlouhodobé, mnohaleté, vleklé ekonomické, politické a morální krize Československa. Mají prognostici co říct i k současnosti? Já myslím, že jo, my jsme toto předpokládali. Proto byl několikrát prognostický ústav navržen k zrušení našimi nejvyššími funkcionáři. My jsme neustále dokazovali z prognostických stanovisek, že jde o objektivní, zákonitý historický vývoj, krize a historického odmítnutí stalinismu, stalinistického systému, který nebyl žádnou sovětskou výsadou, ale který byl jednoznačně exportován také do všech východoevropských a středoevropských zemí, a tedy do Československa, kde sovětská perestrojka iniciovala východiska z této krize, ale ohromně uvolnila celý ten proces samoosvobozování se evropských národů, lidových vrstev. My pořád u nás se o tom hovořilo jako o jakýchsi změnách u sousedů, neustále se kvalifikovaly tyto změny, nechápalo se, že jde o obecný historický trend, kde jedna historická anomálie, která se rozchází s tisíciletou civilizací a s jejími nosnými atributy, jako je trh, jako je demokratický systém a podobně, se hroutí. Že Sověti právem hledají východiska z této krize, ale že jde o krizi systému, že hledání jejich východisek uvolňuje snahu všech lidí, kteří už toto viděli, prostě vyjít taky z těchto krizí ve svých zemích, a že tento proces se nezastaví na hranicích Československa, že to nejsou izolované změny sousedů, že tento proces prochází Československem, že jde dál, že to je proces globálních změn Evropy, globálních změn světa. Komárko, řekněte mi, proč to naše vedení tak špatně hodnotilo tuhle situaci. Vždyť my komunisté jsme to cítili, viděli jsme, co se děje kolem nás, vy jste o tom psali. Čím to může být, že tak špatně hodnotí tu situaci, ten stav? No, já myslím, že to nutno kvalifikovat jako politickou neprozíravost, neschopnost jasné teoretické analýzy, uzavření se do úzkého okruhu svých naučených dogmat, stereotypů, osobních přátel, osobních zájmů a nedostatek odvahy podívat se pravdě do očí, vidět, jak je, a radši se ukolebávat informacemi početných informačních aparátů, které zřejmě měly ohromný zájem situaci lakovat na růžovo, aby se jim dále tedy žilo na těch tedy oporách, ze kterých pramenila jejich činnost a které tedy dávali tomu vedení vědomí obrovské síly, všemocnosti, klidu a podobně. Ale v zásadě tedy je to veliká politická neprozíravost a je to nutné říct tvrdě, já bych řekl neschopnost. Nebo okomentoval byste i takové ty otázky nebo problémy, které jsou nastolovány, že jde o socialismus, že jde o boj o socialismus, že vlastně nám se někdo importuje. Víte, já myslím, že tak, že právě ti soudruzi, kteří říkají, že nebudou hrobaři socialismu, že v Maďarsku, v Polsku, v Sovětském svazu, dokonce Gorbačov, že pohřbívají socialismus, ty dodnes nepochopili, co to socialismus je. Socialismus je ohromně jednoduchou věcí. Socialismus je pro lidi a buď ho lidi vezmou, nebo ho nevezmou. Ten se nedá lidem vnutit. A ti, kteří prostě neslyší hlas lidů, nechtějí dělat reformy, dokonce tedy zesměšňují poctivé úsilí vedení komunistických stran v okolních zemí, kteří se snaží s tímto procesem nějak vyrovnat, tak ti pohřbívají socialismus. A nejen ho pohřbívají u nás. Pokouší se tedy o naprosto tedy nesmyslné politicky sebevražedné represe, které znamenají ve svých důsledcích a ve svém smyslu ohromné ohrožení celého socialistického hnutí v západní Evropě, v celém světě, čili oni jsou na straně hrobařů socialismu. Já bych šla mezi lidi, protože si myslím... Nepůjde. Aha, pojďte.
pardon. To s tím kabelem nepůjde. Jo. Dobrý den, prosím vás, můžu se vás zeptat. Dnes je tady napsáno, že v podstatě nechodí noviny, co si o tom myslíte? Že je to špatný, že chodili pokud nám haly, a když je pravda, tak nám je nedávají. Co vy ostatní, jaký máte názor? Můžete mi říct? Na Benkov vůbec nejdou noviny. Na Benkov. Jakého důvodu nám je proč nechtějí slyšet pravdu od nás? A nebo aby jsme se dozvěděli. My mluvíme na ulici a v televizi a v rádiu nám říkají úplně něco jiného, než se mluví na ulici. Že ta mládež, která chce slyšet pravdu a taky ji říká, tak aby jsme si toho vážili, si myslím. A to, a že ta mládež takováhle je. A ten dialog s ní, že je nutno vést teda, i na této tý úrovni, na ty spravedlivé úrovni. Konečně nám mladí ukázali tu cestu, že protože my jsme dokázali hrbit, ano, co my jsme dokázali my. Jo, protože vždycky jejich pravda byla svatou pravdou a naše pravda ta byla umlčovaná. Jo, my jsme jako, když jsme něco řekli, tak jsme byli protisocialistickí, přestože jsem dělník, že? Celý život jsem byl dělníkem. Tak vydržet, až do pondělka vydržet. Jenom studenti, to nechcou jenom studenti a herci a inteligence, ale začínají se připojovat i dělníci prostě, jo. Je fakt, že je to vyvolaná horečka, ale je to krásná emoce, není to emoce prostě, která by někomu škodila nebo něco takový, ale je to prostě nádherná emoce. Vy jste vlastně hodně mladá. Jak si představujete politický vývoj budoucí? Jak si představují politický vývoj? No, hlavně tak, aby rozhodně tady nevládla jenom jediná komunistická strana Československa, ale aby tady vládlo tady těch stran víc, samozřejmě pluralismus a aby vlády měly opozici. Aby to byla prostě vláda demokratická, aby prostě lidi měli v hlavách jasno a nebyli prostě utlačovaný něčím. Já nejsem z Prahy, takže já musím jet domů, ale je mi to strašně líto, že tady u toho třeba nemůžu být, protože já si myslím, že celý národ a každý, kdo teda vidí dál, jak na špičku nosu, si myslí, že ty študáci dělají to, co si myslíme všichni. Vy jste zvenku, jaká je ta informovanost? No, si informováno, zhledejte, noviny skoro nejsou, kdo je teda nemá předplacený, no tak jako se k novinám nedostane a to, co nám televize neřekne, to nevíme, jo. Takže já jsem přijel do Prahy, teď jsem si udělal chviličku volna, honem se letím podívat na ten Václavák, jak to tady vůbec vlastně vypadá, abych noky mohl tam u nás na pracovišti říct, co se tady děje, jaká je ta atmosféra, všechno, ale já si myslím, že ty studenti a ty herci by neměli zůstat sami a že by v každém případě s nima měli dělníci. Měli by všichni lidi s sebou. Protože nikdo nechce žádný násilí, všichni chceme jenom, aby vás spravedlivost zakryli. Je zahambující, že nás vy, naše děti, donutíte, abychom překonali bariéru strachu. Dále vyzval, aby se 17. listopad stal symbolem míru a ne násilí. Nechceme násilí, nechceme násilí, nechceme násilí. Prosím vás, ticho, sedněte si už tady. Takže trochu s zpožděním, za které se omlouváme, když jsme začali. Chtěl bych vám jménem stávkového výboru poděkovat za to, že jste všichni přispěli včera ke klidnému průběhu shromáždění u divadla. Bylo to, myslím, jako dobře hodnocený, jo, ze strany ostatních. Potom chtěl bych vám říct, co bychom asi dneska, o čem jsme tady dneska jednali. Dneska třeba jsme se dozvěděli, že do Pardubic neprošly skoro žádný noviny a výjima Rudýho práva. A pokud teda lidi nebudou informovaní. Tamhle vidím, co to je průma. No jo, jenže to je přivezený z Prahy a to je jaký skoro jedno jediný, co tady máme. A navíc například Mladou frontu ráno máme zprávy přímo od pracovníků spojů, že... Máte to ověřený toto? Dnes je 23. Máte to ověřený od pracovníků spojů? Co vám řekli? Řekli nám, byli tady a říkali nám teda, že stojí za náma přesto, že mají určitý výhrady, dejme tomu ke stávce, kterou jsme vyhlásili jako studenti, ale že například dnes na nádraží se stalo to, že výtisk Mladý fronty, který přišel do Pardubic, byl zabavený orgánem veřejné bezpečnosti. S tím si myslím, že nemůžeme souhlasit. Že je potřeba naopak těm lidem spíš dát ty noviny do ruky, aby věděli, co se děje, ale nejenom jeden druh novin, ale co nejširší. Prostě aby měli výběr z těch informací, aby si každý z toho vzal to svoje, to, co ho zajímá,
aby si z toho každý udělal svůj názor na věc. Dostali jste dnes na vaši prodejnu všechny noviny, když dnes, tak 23.11. všechny noviny tak jako obvykle, nebo některé jste nedostali? Tak podle dodacího listu, jak se dívám, tak jsme nedostali Mladou frontu, 28 kusů jsou škrtnutý. Dále jsme nedostali Svobodné slovo, 10 kusů, mínus jako. To znamená místo 31, jenom 21. Kde si myslíte, že jsou ty hluboké příčiny nespokojenosti? Léta problémy narůstaly, neřešily se. Z centra, nikdy i u nás. Lidi už jsou tak nespokojení, že přestali věřit. A máme tedy co napravovat. Mají pravdu. A to poslední, co se tedy stalo, zásah na Národní třídě, který tak zborcoval lidi, asi právem, na něj musíme dát odpověď a víc, co chcem dál. Televize i noviny by měly psát teda pravdu. Myslím si, že doposavať teda jako to psali trošku jako zkresleně. Třeba ten, já nevím, třeba ten pamflet několik slov. O tom jsme nikdo nic nevěděli. Myslím si třeba, že první to měl přečíst soudruh jakéž televizi a odrovnal by třeba spoustu těch dohadů, že by nikdo neposlouchal Hlas Ameriky, Svobodnou Evropu. Že si myslím, že to měl přečíst první, třeba on právě z jeho úst. Tak můžeme dál k vám do školy. Dobrý den. Můžete. Pustíte nás. Na občanský průkaz. Stačí průkaz televize. Takže vy kontrolujete, kdo jde do školy? No, kontrolujeme, aby se nám se nedostali. Kluci, ještě mi řekněte, kde se to vzalo ve vás? Teď ještě před týdnem jste, myslím, ani pořádně nevěděli, co to stávka je. Já myslím, že to byl strach. My si myslíme, že to bylo vevnitř v každém člověku. Člověku ale... žilo už dávno, já myslím, že 20 lety. Ve mně, v nás ne, tedy v nás ne, jako v podvědomí lidí. Ne všech, ale některých to žilo už dost dlouho. No a když jsme dostali takový podnět, dřív to byl strach, že to lidi neuveřejňovali mezi sebou, no a když do toho šlo hodně lidí, tak už se přidávali i ti, co dřív mlčeli. Těch byla většina teda. Myslím, že u nás středoškoláků záleží také na vedení rodičů. Jak nás v průběhu od mláda, od těch dob, co jsme byli malí, vedli rodiče, protože jako pakliže rodiče, jsou tací, že dětem už od malička říkají pravdu a baví se s nima jako částečně uměrně jejímu věku jako o politice. Takže si myslím, že teďka není problém pro středoškoláka, i pro středoškoláka z prvního ročníku si utvořit svůj vlastní správný názor. Jako neradi bychom, aby někdo pokládal tuto stávku za hlavní důvod této stávky, jako že budeme mít prázdniny. Že se svezeme na politické situaci a že budeme mít prázdniny. To vůbec není pravda, jak už vysokoškoláci kolikrát prohlásili, my si vlastně stávkou škodíme. My maturitní ročníky, no taky to nebudeme mít nejlehčí, maturitu nám nikdo neodsune, zrovna tak vysokoškolákům začne zkouškové období a taky nikdo na ně nebude čekat. My ještě plno lidí už se máme připravovat, někdo i na talentovky na školy, někdo normálně i na zkoušky, takže tohle to není nějaké plus nebo zvýhodnění ve výuce, ale naopak je to vlastně ztráta určitá, ale myslíme, že jinak to nejde a jinou formu, jak to dát státu, vládě, najevo, náš nesouhlas jako nevidíme. To třeba rodiče vaši jsou ve straně? Ne. Můj táta je, můj máma je a jsou na Václaváku, teda máma. A právě včera mi říkala, že tam byla večer a že jako Hlas tam říkali hesla komunisté nejste s námi nebo něco takového. A máma se jako zeptala toho pána vedle jako já křičím komunisti jsou s vámi a on nad tím začal přemýšlet a omluvil se mámě teda. A začalo se skandovat teda, že... Tak já mám z vás pěkný dojem. Mě jste teda překvapili příjemně. Doufám, že vy překvapíte nás taky příjemně a nesestříháte to třeba do nějakého opačného světla nebo do zkresleného. No, máte už takové zkušenosti? O, ano, mám. A v daleko nepodstatnějších věcech, než je naše situace. Kluci, je v těch třídách jednota? Mají všichni názor jako vy? Nebo dáte slovo i těm, kteří nemají? Jsou takový? No,
jako občas i nějaká menší polemika se vyskytne, ale vyslechneme si všichni, chceme demokracii, tak nemůžeme opačný, nemůžeme opačný názory vytlačit, musíme si je poslechnout. Já bych chtěla tady asi vyjádřit názor i nás ostatních a takové překvapení, které bych chtěla vyjádřit tím, že jsme byli hrozně překvapeni tím, jak ty děti jsou politicky vyspělé. Ani jste netušili, vidíte? Ani jsme netušili, že dokáží se tedy dohodnout, sjednotit bez provokací a jednat takovým způsobem, aby to mělo nějaký smysl. Dneska se mě dostali do rukou letáky, které mě člověk, který, neříkám, že kdo má trikoloru, je s náma, kdo ji nemá, není s náma. Ale dal mi jakýsi člověk, měl světle zelenou košili, tmavě zelenou kravatu, neměl na sobě trikoloru, nenápadně mě podal pár letáčků a řekl, ať tě někde vylepím. Já jsem si je přečetl, s jejich obsahem jsem nesouhlasil a proto jsem mu i hned řekl, že se mi letáky líbí, ať mě jich dá víc. Dal mě všechny, co měl u sebe, s nadějí, že je vylepím, už jsme je zničili. Bylo to vyloženě vulgární napadení komunistů. Nebyly v nich žádné údaje, žádná fakta proč, ale prostě mluvilo se tam o zhoubné nemoci komunismu a tak dále, nebudu to rozvádět, byl to opravdu leták provokující. Já chápu, že chceme dialog, ale mrzí mě, že třeba na školách vystupují pouze umělci, a tak se ptám, kde jsou představitelé strany a vlády, kde jsou z obvodního výboru a tak dále. Já s tím nemohu souhlasit. Ano, my, pracovníci Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy České socialistické republiky, přicházíme mezi pedagogy, přicházíme mezi žáky. Není to trošku pozdě, není to až když si ten dialog vlastně studenti vynutili. Já se domnívám, že pozdě není, protože tuto práci Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy zahájilo už od pondělka. Jako pozitivum těch dnů, které my tady společně se studenty trávíme, je třeba vidět především to, že oni se učí otevřeně říkat své názory, skutečně i na širším fóru. S tím souvisí, že ta komunikace na větším fóru je vede k tomu, že usilují o přesnou formulaci názorů. A to jak myšlenkovou, tak i jazykovou. My jsme překvapeni kulturou jejich projevu. A pak tam byl ještě jeden moment, který z výchovného hlediska považuji za podstatný. A zase nejsem schopná už teď uvést, kdo v tomto smyslu k ním hovořil, ale je to moment, na který my, pedagogové, budeme muset v té naší další práci také navazovat. Teď si zvolili ze svého středu své zástupce. Říkají tomu koordinační výbor, někde tomu říkají stávkový výbor. Podstatné je, že jsou to jejich zástupci. A my bychom chtěli je vést k tomu, aby si vždy ze svého středu naprosto neformálně dokázali vybrat ty lidi, kterým věří. A aby pak za nimi stáli, s nimi komunikovali. Myslím, že jsou to takové základní principy práce, které by v nich z tohoto období měly zůstat. A kdyby se toto podařilo, pak prostě my pedagogové si myslíme, že ty dny strávené takto ztracené nebyly. Já jsem Ryšavý Pavel, jsem z pražské stavební obnovy. Já na této škole mě vystudovala Žabka starší. Tady jsem nechal kus svojí práce, několik let jsem tady od firmy pracoval. Přišel jsem své rodné škole, tentokrát řeknu, nabídnout své ruce, svou pomoc, pokud se bude týkat zajištění topení. Považuji to za správný. Já jako člen strany a komunista, dlouholetý komunista, přece vím, co mám dělat, co je mojí povinností. Na to nepotřebuji směrnice. Na to nepotřebuju další usnesení. Já mám v ruce program strany, který jsem podepsal. Mám v rukách stanovy strany, kterým jsem se zavázal je plnit. A tam se přece hovoří, jak mám jako komunista vystupovat, jak mám jednat. A myslím si, že si to asi uvědomuje hodně našich členů strany. Je bohužel smutnou skutečností to, že my chceme vést dialog a soudruzi nahoře vedení ho nechce vést. Tak kde jsme?
proč tady nesedějí, proč nesedějí a nevedou dialog s našima dětma. K tomu jsme je nevychovali. A to je základní stranickou povinností. Jít s lidma a pro lidi dělat. Dobrý den. Stále zdraví, jestli se tak může přát. Dobrý den. My jsme z Československé televize. Mohl byste se nám představit? Já se jmenuji Jan Vyhnálek a jsem student třetího ročníku Fakulty všeobecného lékařství Univerzity Karlovy. A jaké máte zranění? No, mám zranění teda na hlavě, tržnou ránu a otřes mozku. Ze 17. listopadu? Ze 17. listopadu. Které ještě dlouho budete? Pravděpodobně už mě zítra pustí. Diskuse byla, jaká je dnešní mládež. Jestli dnešní mládež je lepší nebo horší, než byla mládež prostě za našich dob mladých. Jo? Jestli dnešní mládež je horší, než jsme byli my. Já bych vyvolala, protože tamhle jsem potkala tři mladíky, kteří měli trikoloru. Já jsem říkala, že my staří k tomu máme opravdu úctu. A oni říkali, ty vole, ty krávo a takhle. Tak to, že se k sobě opravdu nehodí, přece musí mít trošku úcty k těm našim národním barvám, ne? Já mám tak staré děti a je to naše vina. Všichni za to můžeme, že jsme je to naučili. Nedokázali jsme jim dát trošičku citu. Je to naše vina a je naše vina, že existují lidi, kteří byli studenty. To jsou přece taky naše děti. A myslím, že si všichni musí uvědomit, jaký ty manifestace jsou, když taková masa lidí nerozbila jednu výkladní skříň, tam parkují auta na Václavském náměstí mezi těma lidma. Rozbili a jedno auto, nic nebylo rozbitý. Sleduju tady každý den, chodím tady, sleduju tyhle události a můžu vám říct, že s tím plně souhlasí a zaměstnanci našeho podniku taky. Já dělám na bránce nahoře na Lužinách. A spontánně teda budeme určitě do té stávky 27. 2 hodiny. I kdybychom si to měli nadělat teda ty 2 hodiny, tak ukážeme svoji spontánnost, že s tím souhlasíme. Výborně. Co si myslíte tady třeba my, co si myslíme o současné politické situaci? My už si tady myslíme hodně dlouho a už je to pár let, že se tady situace zostřuje. Že vedení nepochopilo tento stav. A to myslím nejvyšší vedení našeho státu. Myslím, že už i to nejvyšší vedení ve státě mělo některé signály z Polska, z Maďarska, z NDR, že ta situace, která je mu podávaná, není pravdivá. Že možná někde se navršili lidé, kteří tuto situaci z dělnické třídy nepředávali výš. To asi si myslíme. Jaká je situace u vás v metrostavu? Situace vlastně už trvá delší dobu a že vlastně forma stávky je asi to krajní řešení, ale když to bude potřeba, tak myslím, že vyjádříme podporu těm studentům a vůbec těm, kteří vlastně s tím začali, a myslím, že je to prostě v pořádku. Nějak o nějakých ekonomických výpadcích výroby není vůbec možný mluvit, protože myslím si, že to všechno jako nahradíme. A to je jenom otázka opravdu toho postoje a je to otázka toho se postavit za tyhle ty. Já bych řekl, že asi doba stávky nemá význam. Jo? Že pro nás je to jako vyjádření solidarity. Jo? Nejde vlastně o čas, jde o podporu něčeho, co bylo zbytečně prodlévalo delší dobu a prodlévá, dá se říct, do dnešního dne, kdy vlastně ty studenti, nebylo jim do dneška nic řečíno, co se vlastně s tímhletím bude dít a vedení vlastně tohle státu včas nereagovalo na toto, tento vlastně, dá se říct, masakr, který se postupně dozvídáme v novinách a který neustále vlastně se vyvrbují nový a nový věci. I ta informovanost časová je tady s prodlevou, což považujeme za chybu. Kdyby se tohleto řeklo velmi včas, mohlo by se předejít mnoha emocím, které potom následují. A zkrátka ta destrukce, která teďko vzniká, bude čím dál víc živelnější, dokud se tohleto včas neřekne. Já si teda představuji ideální formu demokracie, že by tady bylo více stran v republice,
že jsme tady živení takovýma termínama, jako jsou antisocialistický živly, což není pravdivé. Je tam možná některá skupina, která snad antisocialistická je, ale maximálně 95% těch lidí, co tam v tom Václaváku jsou a v té republice tento proces podporují, demokratizační, je na bázi socialistické. A to můžete mluvit i za sebe, za, tady za ten kolektiv. Podívejte se, já bych chtěl říct jednu věc. Já se domnívám, že jestliže tady bude více stran, takže komunisté budou mít tolik moci, kolik si zaslouží. A jestliže ty komunisti budou mít tolik moci, kolik si zaslouží, tak taky oni budou muset bojovat, budou se o ní muset starat. A tady v naší republice nikdy a nikdy nemůže nějaká antisocialistická strana být zvolena do čela a jako představitelé je mít my. Já si myslím, že tady v tom státě máme tak demokratické tradice, že bychom něco takového prostě nedopustili. Já bych chtěl tu myšlenku podpořit, protože se domnívám, že skutečně socialistický ideály, ideály spravedlnosti, čestnosti, slušnosti, jsou našem, nám prostě vlastní. Jo, jsou vlastní a došlo k jistým znehodnocením prostě. Já se domnívám, že mnoho bude záležet od členů komunistické strany, od komunistů. A co od nich čekáte? Co od nich čekám? Čekám od nich například to, co vyjadřuje naše základní organizace. Já jsem bezpartijní, jsem dokonce bývalý vyloučený člen strany. A to jsou prostě kluci, kteří se staví k životu normálně a jednoznačně říkají, jsme se studenty, protože vyjadřují to, co my už jsme říkali předtím a co nám ústřední výbor nebo vyšší stranické orgány odmítli přijmout. Chceme vědět, prostě chceme se účastnit na politické strany, chceme, aby prostě my jsme byli ti, kteří určují, a ne aby ústřední výbor manipuloval námi, že? Čili tady se vytváří naděje na to, že komunisté jsou schopní, aspoň tak, jak je známe v základních organizacích, jít do dialogu prostě, brát to poctivě, jsou to poctivě čestní lidé. Já se domnívám, že by bylo nesprávné, kdyby se tu vytvářela nálada proti všem komunistům. Není to tak. I na tom Václaváku, jak říká kolega, tam jsme, není to proti komunistům. Naopak, zdá se, že lidé chtějí, aby byli vyzdviženi současní čestní lidé, aby se dokonce sáhlo i do minulosti k těm soudrům, bylo jméno Dubček a ostatníma, kteří prostě v minulosti působili a dobře působili, aby tedy nějakým způsobem se opět mohli zapojit. Prostě to je součást toho rozvinutí toho našeho života. Já jezdím ze šichty z odpolední a po Praze jezdějí OTčka, SMBácky auta a tohle. Mně se to nelíbí a jsem člen partaje. Proč ta partaj mlčí? Proč čeká, co se stane? Když tady je hybnou silou ve státě, ta by měla první vystoupit tady mezi ty lidi a říct jim, jak si to představujou. A když někdo to dělal špatně, tak ať odejde. A věřím tomu, že v tom UV je tolik dobrých lidí a zdravých, který by tu politiku asi dělali lepší. A já jsem přesvědčen, já to opakuju, že v této straně a vzhledem k tomu, že v celé společnosti jsou čestní a slušní lidé, že prostě ta cesta se i u nás najde. A chtěl bych říct, že teda třeba je studentům poděkovat za to, že prostě nás tomu tak trošku přitlačili, nebo lidově dokopali. Že nám otevřeli oči. Museli to být naše děti, že jo. Dneska už nejde o dny, ani o týdny, dneska jde o hodiny. A jestliže stranu dnes aktivizují teď okamžitě, i za cenu, že dojde okamžitě k nějakým kádrovým změnám, všichni o nich víme, i komunisti o nich víme. Nejenom ty, kteří jsou ve straně a nevědí proč, ale i ty poctiví. Spoustu věcí jsme říkali. Dlouho se nic nedělo a to, co přišlo teď 17. listopadu, to přijít muselo. Ta příčina není podstatná, jak k tomu došlo. Čekáme, že se k tomu postaví otevřeně, že zítra se skutečně zamyslí nad vážností situace a rozhodnou se už jednou, protože budeme vpředu my. Dneska to ve podnicích nevypadá dobře. My jsme z výzkumného ústavu v areálu Běchovic, tam
se mění situace hodinu od hodiny. Předevčírem se nedalo vůbec předpokládat, jak to bude vypadat dneska. Já si myslím, že v každém případě to je výsledek dlouhodobého vývoje a že vlastní zásah, tak jak se prezentuje, a i řada lidí, naprosto většina lidí si to špatně vysvětluje. Tady není třeba ukazovat třeba na ten kordon těch příslušníků, na ten zásah. Zásah možná byl nepřiměřený, možná byl tvrdý, to je otázka vyšetření, s tím plně souhlasím. Ale za ten zásah tady je nějaká politická odpovědnost. Ty lidi, kteří tam byli v tom kordonu, ani ti jejich velitelé, ty politicky nerozhodovali o tom, že v této situaci se mocensky zakročí. Za to musí nést odpovědnost politické orgány. Orgány Národního výboru, hlavního města, politické orgány. O tom nerozhodnul nějaký velitel na nějaký střední ani vyšší úrovni Sboru národní bezpečnosti. O tom rozhodovali politické orgány. Dlouho se mluvilo o tom, že vlastně mladí dělníci se studenty nesouhlasí. Co vy se o tomto názoru myslíte? Tak myslím, že to bylo mylný a hlavně ze začátku nebyla taková informovanost o těch požadavcích vůbec těch studentů a tak, že se to prostě těm lidem neostalo, tak mnozí to nechápali ještě. Zůstanu tady, chtěl jsem jít na vás, ale jako zůstanu. Rýb, já to dočtu! Za vzniklou situaci neneseme odpovědnost my, dělníci, ale přední činitelé tohoto státu, kteří dopustili úpadek a devastaci této republiky. A proto žádáme jejich odstoupení, neboť svou liknavostí k odstoupení budou jen vzniklou situaci a krizi prohlubovat. My dělníci jsme plně na straně studentů a na důkaz plné podpory se připojujeme dne 27.11.1989 od 12 do 14 hodin ke generální stávce. Prosím vás, četl jsem to já, protože můj soudruh nemá tak silný hlas. Nevadí vám to? Naše požadavky jsou vlastně totožné, stejné. Ve svém vlastním obsahu se nelišíme. Já už jsem to říkal výdelně. Soudruzi, v našem případě nešlo řešit situaci emocionálně. Naše rozhodnutí podpořit stávku studentů, tedy rozhodnutí nás, divadelních umělců, je skutečně racionální, hluboce racionální, a ta racionální podpora spočívá v tom, že chceme, aby naše společnost neudělala revoluční krok tím, že svrhne socialismus. To v žádném případě. Ale chceme, aby udělala dlouhý evoluční krok ve smyslu přestavby. Ale přestavby v tom nejkrásnějším slova smyslu, kdy bude svoboda, možnost se sdružovat, vyjadřovat svobodně a kdy nikomu nebude upírán hlas jako mě na plénu městského výboru strany. Na závěr považujeme za nutné zdůraznit, že svoji úlohu bránit a střežit budování socialistické společnosti a vymožeností pracujících do posledního bodu splníme. Proti pracujícímu lidu, tedy i pracující mládeži, včetně studentstva, kteří společně s námi budují socialismus a řeší jeho přestavbu, nikdy nevystoupíme. Zastupujeme! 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 Zastupujeme!
soudružky a soudruzi. Myslím si, že teď prožíváme v celé naší zemi i v Praze takovou nelehkou dobu. A být z ní znamená skutečně mít na paměti, že máme i zítra, i pozítří žít. A samozřejmě všichni chtějí, ale aby se věci dařily a to, co bylo řečeno, aby se uskutečnilo. Není potřeba, řekl, být nyní nervózní. Ústřední výbor naší strany, město, vycházíme z jednoho, že základ je názor dělnické třídy a tedy i ústřední výbor strany věří, že se může spolehnout právě na dělníky a pracující našeho 9. bodu, zejména z našich závodů ČKD. Druhou věc, kterou chci říct, je spojena s tím, že v současné době s upřímnou snahou věci změnit a musíme změnit. Na zítřejším zasedání ústředního výboru strany jistě budou projednány nejenom hodnocení. Hodnocení jsme měli dost, ale bude také projednáno konkrétní akční postup na nejbližší období, ale také musí být konkrétní kádrové změny. Ale co chci také říct? Co chci ovšem také říct? Ne změny, jak se řekne, pod nátlakem, nebo ty, které někdo dnes píše po všech ulicích a po barácích. To nemůžeme na to také tak jít. Ano, máš pravdu, to je pravda. No to je stejné, protože podívejte se, v žádné zemi ani rozvojové, ani v socialistické, ani v kapitalistické, neexistuje to, aby 15-letý děti určovali, kdy má odejít prezident, nebo kdy má přijít a kdo jim má být. A to se bohužel stalo. Myslím, že jste mě nerozuměli, takže mluvím o vás. Já jsem nemluvil o vás. Zásadně se stavíme proti provedení generální stávky, která by zhoršila i tak složitou pluralita názorů. Není potřeba dávat tuto nevůli, je potřeba umět někoho vyslechnout i druhou stranu, a to si celou dobu říkáme. Ne najednou, já říkám jedno, že 40 let u toho nejsem. Požadujeme včasné a pravidelné informace nejen od všech sdělovacích prostředků, ale i také od UVKSČ a vlády, abychom mohli na podnicích argumentovat a obhajovat její politiku. Pozastavujeme se nad tím, že nerozhodností stranických odborových představitelů stále přetrvává. Žádáme v tomto směru neprodleně nápravu. Vzniklá situace nyní vyžaduje urychlení dopracování a přijetí zákonů o spolčování, shromažďování, ústavy a volebního zákona. Jaké dojmy se odnášíte ze setkání s vedoucím tajemníkem městského výboru KSČ v Praze soudrem Štěpánem? Jedním slovem záporné, jo. Protože jsem od tohoto vystoupení sisuval strašně moc vyjasnění řady otázek, které se táhnou vlastně celou Prahou. No tak celý nadšený tím, že něco uslyším a dokonce, že i uvidím tvář, jak se bude jevit vůči dělníkům, jednak z kompresora, z lokomotivky, a jak už jsem řekl předtím, jsem velice zklamán. Soudruh Štěpán poznal to, kdo za ním vlastně stojí, a že na zítřejší schůzi ústředního výboru pochopí celou situaci a podá demisi. A odstoupí teda, jinými slovy. My víme, že jsou chyby. Já třeba ne, ale z těch straníků starších vím, že se dělali chyby. I oni to sami přiznávají. Ale myslím si, že je dost pozdě na to, řešit tyto chyby, když teprve lidi vyjdou do ulic.
Městská divadla pražská. Jenom bych chtěl dodat k tomu, že souhlasíme pochopitelně, myslím, že s širším rozborem, které předkládá Národní divadlo. A dále, myslím, ten problém z ústředního výboru, tady je, žádáme ještě před sjezdem o ustavení nového vedení KSČ, které by mělo oprávněnou důvěru svých členů. Samozřejmě, že emocionální reakce je emocionální reakce. Na druhé straně, vážené soudružky a soudruzi, já myslím, že máme stále ještě i dnes právo na takovouto reakci. Protože zatím, myslím, jsme příliš daleko nepokročili. To znamená, že bereme všechny tyto rezoluce, které tady byly z těchto divadel, jako výbor. Teďka nám samozřejmě musíte důvěřovat, že to sestavíme tak, aby to mohlo jít za tento aktiv a bude to předloženo teda zasedání ústředního výboru KSČ tomu zítřejšímu. To znamená, aby jsme to mohli odevzat ještě dneska. Kdo souhlasí s tímto návrhem? Zdržel se někdo? Je někdo proti? Soudru řediteli, jak je to možné, že takovýhle silný hlas komunistů nikdo neslyší? No, já mluvím tady se setkání pražských divadelníků, který jsme svolali během 2 hodin. Nechápu, proč před plénem ústředního výboru KSČ se nesvolá třeba mimo pražská konference předsedů základní organizace KSČ, kde se věci nevyřeší, aby to slyšeli skutečně soudruzi ústředního výboru a věděli, jaká situace je. Poněvadž i to je příčinou naší nedůvěry vůči ním, poněvadž jednají za 5 minut, teda 5 minut po 12, takhle bych to řekl. Vy se tady vlastně zase přesvědčujete se přesvědčení a ti, kteří by to měli slyšet, neslyší. My v divadlech, jak máme otevřená divadla, vlastně suplujeme politický dialog, který by měli dělat oni. A ten nám dává veliké politické zkušenosti. Co vám říká? Co nám říká, že se mluví o novém myšlení, ale soudruzi nahoře mají pořád staré stalinské myšlení. Vlastně v požadavcích vás vysokoškoláků je, že chcete dialog. Můžete mi někdo říct, jak si ten dialog vůbec představujete? Dokáže to někdo sformulovat? Co je to ten dialog? Jako já třeba si pod dialogem v konkrétní situaci nedokážu představit, nemůžu říct nic, ale určitě si dialog nepředstavuju tak, že se dozvíráme zprávy, že zadržovaný tisk do jiných oblastí Československa, v podstatě Mladá fronta, Svobodné slovo, Lidová demokracie jsou dostupný v Praze a v blízkém okolí. Včera jsem měla možnost být ve Svobodném slově, tam se vyloženě sjíždí lidé z celé republiky a žádají o 2-3 výtisky Svobodného slova, aby je mohli odvést do svého města, že oni nic nevědí. Jo? Tak jestliže komunistická strana má zájem začít vést dialog se svojí společností nebo se svým národem, tak musí především zajistit širokou informovanost. Jo? A i když teď se ohání třeba slovy, že nechceme vyvolat emoce a tak dále, v podstatě my jsme osočováni, že jezdíme do fabrik a ovlivňujeme dělníky. Dokonce jsem četla, že je přemlouváme nebo nutíme, aby vstoupili do generální stávky. Jo? Jestliže představitelé komunistických stran jezdí na závody a agitují je pro svoje programy, proč my nemáme právo agitovat je pro svoje programy? Takže dialog si představuji i tak, že jedna strana dá příležitost té druhé straně vyjádřit svůj názor a jestliže ty lidi za tím názorem budou, tak aby měli právo prostě svobodně za tím názorem jít. Když vám položím otázku, v co si myslíte, že ten dialog musí vyústit? No, snad to nebude znít jako fráze, ale konečný výsledek by měl být demokratická společnost. To znamená neexistence jedné strany, která by tady diktovala všechno, ale prostě opravdu každá strana si ty lidi za sebou musí získat
tou svojí sílou, tou svojí myšlenkou, tím, co pro ty lidi začne dělat. Já si myslím, že my všichni si tady nepřejeme, aby se stávky u nás opakovaly, aby se staly pravidelností, aby se naše situace dostala do jakýchkoliv ekonomických potíží. Já si myslím, že ta protestní výstražná stávka by se měla stát takovým manifestem, že ten národ v pravém slova smyslu, ty obyčejní prostí lidé, nestojí za tou politikou, kterou uskutečňuje oficiální vedení, a nejsou spokojeni s jejím obsahem, s jejich rychlostí, s jejím prováděním a nakonec s tím, co vlastně byla poslední kapka v tom poháru, s potlačením té manifestace. Kdybych mohl, tak ta stávka, ten termín, přesný termín je výstražná generální stávka, což pak se znamená, že tou stávkou by nám pracující, studující, v podstatě veškeré obyvatelé této republiky měli vyjádřit solidaritu s tím, co my tady děláme. Tato výstražná stávka bude zahájena jednotně, bude zahájena ve 12 hodin a jak dlouhou dobu stávkování si na jednotlivých podnicích, institucích, závodech či školách zvolí, to už je v podstatě jejich věc. Jedná se o to, aby byla jednotně zahájena ve 12 hodin. Některé, okamžik prosím, jo. Ve 12 hodin konkrétně třeba Motolská nemocnice budou stávkovat minutou ticha, potom pochopitelně musí pokračovat práci dál, jedná se o lékaře, tak obdobná situace je v nepřetržitých provozech, kde by se mohlo nějakým způsobem narušit výrobní cyklus. Takže ta stávka je skutečně pouze symbolem, to bych chtěl především zdůraznit. Je to symbolem solidarity se stávkujícími studenty, tato generální stávka. Čili v některých provozech se dokonce bude praktikovat takzvaná japonská stávka, znamená, že ti pracující budou normálně pokračovat práci, budou pouze nějakým symbolem, konkrétně třeba trikolorou ta na ruce, symbolizovat ten fakt, že tedy stávkují. To je jako to nejdůležitější. A především jako chtěl bych tím vlastně požádat všechny pracující v celé republice, aby se k té stávce připojili. Jak dlouho myslíte, že to ještě vydržíte? No tak já myslím, že dokud nebudou přijaty ty naše požadavky, tak se budeme snažit to vydržet, protože jako týdenní stávka, aby skončila za týden bez přijmutí nějakých požadavků, tak to jsou podle mě týdenní prázdniny a ne týdenní stávka. To je můj názor. Tak já vám zatím děkuju, já se ještě půjdu podívat na stávkový výbor. Děkuju. Třeba taky funguje počítač, na kterém se vlastně sjíždějí všechny podniky, co je centrálně udělaný, že prostě všechny podniky, které s náma jako spolupracují nebo nás podporují, tak ty prostě jsou i hned zaznamenány na počítač a tam se denně přidává. Poslední, co jsem viděl, a to bylo včera, bohužel, to bylo ze 21. a tam nás bylo 88 vlastně organizací a podniků, které nás podporují. Takže to prostě narůstá, to všechno vyjíždí na počítače, je to zaznamenáváno. Na všechny prohlášení jsou na počítači, dává se to na diskety, že se to i hned může nechat věc na těch tiskárnách, když třeba není v dispozici Xerox. Jaké ty děti v podstatě jsou, čí jsou? Taková otázka dnes často padá. Čí vlastně jsou ty děti a jaké děti chodí na to Václavské náměstí? Jaké děti stávkují? Jací vysokoškoláci? Podívejte, já nevím, jaké děti stávkují na Václavském náměstí, ale mohu říct, jací jsou naši studenti. My celá léta dbáme na tom, aby přijetí našich studentů odpovídalo sociálnímu složení. Zhruba je situace taková, že přijímáme kolem 60% dětí z dělnických a rolnických rodin a převážná část je z rodin, kde jsou oba rodiče nebo jeden rodič člen Komunistické strany Československa. Čili my nepřijímáme, jak z těchto údajů vyplývá, děti, kteří nepatří k našemu systému. Takže si myslím, že stavět studenty do pozice jaksi nepřátel, že asi z těchto údajů není logické. A není že jo, přirozené. To si myslím, že je důležitá věc a že by bylo dobré, aby si to naše společnost uvědomila, protože ti jsou vychováváni v těchto rodinách. Kolik lidí přichází každý večer?
Každý večer divadlo má 770 míst a přichází tak 1500 lidí, čili vestibul, a před divadlem je to všechno obsazené. No a co z toho lidé mají, když jsou jenom ve vestibulu? No, zapojili v divadle před dvěma dny ampliony, čili aspoň poslouchají, co se vevnitř děje. Tam ty dva postranní vchody, nemyslím tady na té frontální čele, ale tam ty dva postranní vchody jsou vyhrazeny pouze pro diváky s platnými vstupenkami. Pokud stojíte tam v těch dveřích, prosím vás, uvolněte to. Tam budou vpouštěni pouze diváci s platnými vstupenkami. Raz, dva, tři! Vstupenky postranními vchody! Vstupenky postranními vchody! Odkud jste přijeli? Z Příbramy jsme přijeli. Příbramy? My jsme jeli teda dřív, šli jsme na Václavský náměstí předat listinu od dělníků. Proč jste přišel dneska do Vinohradského divadla? No, jednak jsme si to před třemi týdny ty listky zajistili. Ale to jsme víte, že se vlastně nehraje? No, my jsme z Brna, ale přesto jsme jeli. Co čekáte? Jsme tenkrát netušili, že se tak trefíme do toho termínu, který tady právě. Co očekáváte? No, očekáváme, že uvidíme herce a že prostě nastavíme trošku atmosféru těch dnešních dnů, protože jak si celé ty věci fandíme. Přišli jsme se podívat jednak na herce, který nám jsou teďka trojnásob nebo čtyřnásob sympatický, než nám byli předtím. Jenom to? A přišli jsme vyjádřit tím taky svoji solidaritu. A na začátek říct něco, co se můžete potom v celku podívat někdy v pozdějších dnech. Je to úryvek ze hry Jana Vedrala Urmefisto. Já říkám ne. Já nebudu mlčet. Takhle to přece už nemůže zůstat. Města se zmítají. Dmou se a úpí. Nad jezvami zbabělých zvedá dudky strach. To, co se děje, už přesáhlo meze. Chcete se zaprodat nečinností? Co stalo se jednomu, to nás všech se týká. Pomoci jednomu je pomoci všem. Kdo lhostejně přihlíží neštěstí druhých, sám sobě ortel tím podepisuje. Naše školství ve službě tohoto režimu se 20 let systematicky snaží vychovat z nás konformní, konzervativní a loajální občany, politicky slepé a netečné. V podniku ČKD Polovodiče je situace 23.11. takováto. Schválilo 1708 zaměstnanců základního závodu ČKD Polovodiče na Pankráci. Připojují se stále další zaměstnanci přidružených provozů mimo mateřský podnik. Abychom žili opravdu lépe, abychom víc si rozuměli, víc se měli rádi. Je potřeba informovat opravdu pravdivě, protože pak klidně může dojít k zmanipulování takového dopisu. A vlastně rozeštvání nás studentů proti lidovým milicím, které dneska určitě můžou stát jiné stanovisko, že jo? To je zásadní věc. Včera jsem zažil v muzeu jednu věc. Chodil teda mezi lidmi, kteří šli z Václaváku, takový zvláštní typ to byl, jo? A teď tam jako vyprávěl, podívejte se, my dělníci, my nemůžeme stávkovat. Ty umělci, ty mají tisíce, ty mají statisíce, ty si můžou stávkovat, ty nemají co ztratit. Ale my... Ale jako bylo to velmi rychlý. Začali jsme teda tam debatu, vysvětlili jsme, já teda mu osobně vysvětlil, že opak je pravdou. Ve státě, kde teda zákony se mění tím způsobem, že ani teda změna zákonu není nazvaná změnou zákonu, pouze změna slov místo 2000, 20 000, že? Tak jako je velmi jednoduchý postihnout umělce tím, že teda vyjde zákon, který teda je připraví o všechno, ale tomu konkrétnímu dělníkovi, nebo já můžu mluvit teda jako zemědělec, mě obrazně řečeno, bydle nikdo neskrátí,
řadicí páku u traktoru taky ne. A želízka si stejně furt na pluh budu muset nasazovat sám, pokud budu vorat. Jinak teda jezdím s kombajnem s ifou, jo. A to samý teda platí vlastně u fabrik, u soustruhu. Co, kdo nám může ublížit u soustruhu? Teď i ten Jakeš teda bez nás se neobejde. Já jsem byl velice pobouřen těmi informacemi, které říkali, že studenti se chtějí flákat. Proto mají stávku, že jsou to živly vlastně asociální. A už na fakultě jsem to dokumentoval takovým malým srovnáním. Naši studenti mají ve svých učebních plánech za celé studium přibližně 300 hodin výuky v politických předmětech. 30 hodin nyní zanedbají ve výuce svou stávkou. To je 10% z těch politických předmětů. Ale vždyť to, co dělají, to je vlastně politická praxe. To znamená, my bychom to měli zahrnout do výuky. A nikoli říkal, že... To ukončení té stávky, já bych chtěl říct, že nás taky tlačí čas. Chtěli bychom to skončit co nejdřív, protože se nám blíží zkouškový období. Takže bychom se na to taky rádi začali připravovat, což teď nejde. Ano, tak to je asi tak všechno, že opravdu my tu stávku taky chceme skončit co nejdřív, abychom se mohli začít zase učit. Řeknu tomu, že to mají reálné opodstatnění takové ty hlasy, kterými se také někdy strašíme, aby tady jsme nedopadli jako v Polsku. Myslím z toho ekonomického hlediska jako ekonom. No, já si myslím, že ta naše situace je relativně stabilizovaná. My samozřejmě máme řadu úpadkových tendencí v naší ekonomice. Náš trh už dneska není trh. Naše nabídka automobilů, spotřební elektroniky, módního zboží, kvalitního zboží je daleko, daleko horší než v západoevropských zemích, čili nemáme proč si nějak tak zvláště fandit, jak se pořád říká, my se máme dobře, naši lidé se mají dobře, oni budou v klidu, protože lidi přece za A znají sortiment, který je ve světě, čili lidi nejsou nadšení, lidi jsou nespokojení, to ukazuje tato situace. Ovšem není to fatální záležitost ekonomiky jako takové, je to záležitost nesprávných motivací, nesprávných motivací jak ekonomických, morálních, nasazování špatných kádrů, používání špatných mechanických nomenklatur, protože to, co se dnes děje, přece ukazuje, jaká je tvořivá síla naší mladé generace. Proč jim nedat příležitost? Copak oni nemohou být konkurenceschopní se světovými standardy? Ale je třeba otevřít brány, aby mohli jet ven, aby se s těmi standardy mohli seznámit, aby se naučili managementu, ale vše ukazuje, že erudice, invence a síly v tomto národu je dost. A jestliže překonáme problémy motivací, špatných mechanismů, vytvoříme prostor, tak tato ekonomika má všechny předpoklady, podle mého názoru, aby znovu nabrala dech a můžeme na její budoucnost se dívat optimisticky. Takže ve straně vidíte sílu, která tohle může zvládnout? No, to je to, já myslím, že se nedá říct. To se nedá říct, protože to závisí od toho, jak se strana bude chovat. Přece nikdo to nemá od Pána Boha, zvlášť ne marxisté, když na něj nevěří. Takže to záleží od toho, jak do tu stranu povede, jaký bude mít program, jestli bude od nás schopna se zřeknout svého postátnění, svých nomenklatur, svých pasivních přístupů, a jestli bude schopna a ochotna se přeměnit v moderní politickou sílu, která bude získávat a uplatňovat svůj vliv výhradně politickými prostředky, prozíravou politikou, politikou reform. Pak to může být síla, která možná bude mít šanci, aby tedy obstála i ve svobodných volbách jako vedoucí, ale dnes to absolutně nelze zaručit. Thank you.
na pracovní.